Cromwellův protektorát, politický systém. Ústava, kterou důstojníci sestavili, měla příznačný název Nástroj vlády, Instrument of Government. Předpokládala velké soustředění politické moci do rukou jedince, Lorda Protektora. Spolu s parlamentem měl Lord Protektor moc zákonodárnou a zároveň byl jako hlava státní rady v čele orgánu výkonné moci. Parlament se měl svolávat vždy každý třetí rok a jeho 400 členů bylo voleno na základě vysokého majetkového cenzu. Volit mohli ti, kdo vykázali majetek v hodnotě vyšší než 200 liber. V praxi se politická moc soustředila do rukou Lorda Protektora a jeho rady, v níž rozhodné slovo měli důstojníci. Revoluční armády, nyní již většinou povýšení do hodností generálů. Ani jeden ze zvolených parlamentů nebyl ochoten stát se poslušným nástrojem Cromwellovy vůle, takže každý byl nakonec rozpuštěn. Vládu Lorda Protektora považovala většina šlechty za nelegální a bojkotovala státní správu. Cromwell byl proto nucen postavit do čela místní správy důstojníky. Přes odpor šlechty se mu podařilo konsolidovat a upevnit státní aparát. Značnou péči věnoval policii a výzvědné službě. I jako Lord Protektor zůstal Cromwell věren svému puritánskému přesvědčení, že náboženské ctnosti jsou předpokladem ctností občanských. Proto usiloval o to, aby veřejný život v Anglii byl protchnut náboženským duchem. Přitom byl ochoten tolerovat každé křesťanské náboženství, pokud se nestavilo proti jeho vládě. Politická práva měli ovšem jen příslušníci náboženských skupin, které byly uznány za pravověrné. Hospodářská činnost byla však otevřena všem. Období protektorátu bylo ve srovnání s předchozím i následujícím vývojem velmi tolerantní. Zahraniční politika republiky a protektorátu. Po zlomení revolty v Irsku a Skotsku bylo prvním zahraničně politickým opatřením státní rady vydání zákona o plavbě Navigation Act roku 1651. Tímto zákonem vycházela vláda vstříc zájmům anglických obchodníků, jejichž postavení v mezinárodní směně se během občanské války značně zhoršilo tím, že obchod anglických přístavů se zahraničním byl v rostoucí míře zprostředkováván cizinci, především Nizozemci. Podle zákona o plavbě měli mít naopak angličtí kupci rozhodující postavení v dovozu do anglických přístavů i ve vývozu z nich. Zahraniční kupci a lodi směli přivážet do Anglie jen zboží, které bylo vyrobeno v jejich zemi. Tímto opatřením byl vážně poškozen především zprostředkovatelský obchod nizozemský. V důsledku toho se vztahy mezi dvěma nejvyspělejšími evropskými státy zhoršily natolik, že vyústily roku 1652 ve válku. Ve válce prokázalo anglické válečné loďstvo z velké části nově budované zásluhou Cromwellovou, že je Nizozemcům více než rovnocené. Nizozemci proto přijali poměrně mírné podmínky, které jim navrhl po nastoupení do úřadu Cromwell a uznali platnost zákona o plavbě. Na jejich celkové převaze ve světovém obchodu se tímto neúspěchem ovšem nic nezměnilo. Koncepce Cromwellovy zahraniční politiky byla orientována jinak než politika republiky. Za hlavního nepřítele považoval Lord Protektor Španělsko, které pokládal za hlavní oporu katolické církve. Záhy prosadil vypovězení války. Anglickému loďstvu se však nepodařilo zničit španělské námořní síly ani získat podstatnější državy v západní Indii. Na druhé straně usiloval Cromwell o přátelské a spojenecké vztahy s protestantskými mocnostmi, zejména se Švédskem a Dánskem. S nimiž uzavřeli již roku 1654 obchodní smlouvy výhodné pro anglické obchodníky. Také pomoc, kterou poskytl Portugalsku, se vyplatila, poněvadž položila počátek výhodnému obchodnímu podnikání Angličanů v portugalských koloniích. Krize protektorátu a jeho konec.
Parlament, který byl zvolen roku 1656, se znovu ostře střetl s lordem protektorem a především s jeho důstojníky. Obvinil je ze zneužívání moci a nabídl Cromwellovi královský titul. Ten korunu odmítl, ale pokusil se vyhovět parlamentu a propustil některé příslušníky důstojnické rady. Tím ztratil podporu části vojska. Když parlament začal vyhlašovat presbyteriánské požadavky, Cromwell jej rozpustil a tím ztratil také podporu obchodní buržoazie, především londýnské city. Obchodníci odepírali poskytovat vládě půjčky, venkov odmítal platit daně, takže Cromwell měl stále omezenější možnosti aktivní vnitřní i zahraniční politiky. Poslední rok života si již Cromwell udržoval vládní moc jen jakousi setrvačností. Když v září 1658 zemřel, pokusila se důstojnická rada zavést otevřenou vojenskou diktaturu. Neměla však dostatek sil ani vnitřní jednoty, aby se mohla postavit široké opozici. Navíc Cromwellův syn Richard, kterého důstojníci prohlásili novým lordem protektorem, odmítl bojovat o moc a odstoupil. Na politickou scénu se vrátil dlouhý parlament, znovu ožila také aktivita levelerů a náboženských sekt. Buržoazie i šlechta viděli jedinou záruku obnovení pořádku v návratu Stuartovců a získali pro tuto ideu také některé z Cromwellových generálů. Cesta k restauraci byla připravena.